Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 6810, linky U1, ze směru Děčín hlavní nádraží a Ústí nad Labem hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Bílina Kyselka, Želenice nad Bílinou a Most, pravidelný odjezd v 10 hodin 37 minut bude opožděn. Předpokládané zpoždění vlaku bude asi 10 minut. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vážení cestující, prosíme pozor. Osobní vlak číslo 6851, linky U1, ze směru Most, který dále pokračuje ve směru Chodějovice, Želenky, Duchcov, Oldřichov u Duchcova, Řehenice, Teplice v Čechách, Ústí nad Labem západ, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Ústí nad Labem sever, Neštěmice, Mojžíř, Bobrly, Bobrly Roztoky, Dobkovice a Děčín hlavní nádraží, přijede mimořádně k nástupišti číslo 2, pravidelný odjezd v 10 hodin 16 minut. Upozorňujeme cestující, že tento vlak projíždí stanici Chabařovice. Osobní vlak číslo 6810, linky U1, ze směru Děčín hlavní nádraží a Ústí nad Labem hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Bílina Kyselka, Želenice nad Bílinou a Most, přijede k nástupišti číslo 2. Pravidelný odjezd v 10 hodin 37 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Vážení cestující, prosíme pozor. Rychlík číslo 613 ze směru Cheb, který dále pokračuje ve směru Duchcov, Teplice v Čechách, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Praha Holešovice a Praha hlavní nádraží, přijede mimořádně k nástupišti číslo 2. Pravidelný odjezd v 10 hodin 33 minuty.